Já mám pár věcí, na které se vás prosím musím zeptat. Dvě atestace, vystudovaný doktor, autor vědeckých článků. To je taková pěkně našlápnutá kariéra. Teď jste si mohl někde pěkně mít primariát na nějaké nemocnici. Ctihodný, uznávaný, respektovaný, v klidu zaškatulkovaný. To musel být přece jako až traumatický zážitek, který vám tuto cestu změnil. Já nevěřím, že to bylo pouze v úvozovkách setkání s odborníkem celostní medicíny, který vám řekl, přemýšlejte trošku jinak. Tam musel být nějaký úder. No, asi tam je nějaká mentální vada. Já mám úžasnou schopnost si komplikovat život. Skutečně spousta mých spolužáků jsou šéfové klinik, profesoři, docenti světového jména. A já jsem skutečně měl nakročeno, pracoval na klinice. Ale chodili ke mně pacienti a já jsem postupoval lege artis, opravdu tak, jak mám celý studia na jedničku. No. Mě nevyhodili od jediný zkoušky. Žádnou jsem neopakoval. Dvě atestace, všechno na výbornou. Takže jsem byl nabitej teda těma školníma znalostma. A postupoval jsem podle nich. Lidem psal léky, neschopenky, posílal je na operace. Léčil. A oni se mi furt vraceli. Já nevěděl proč. A teď ale opravdu, mě fakt zajímá ten, to musel být nějaký velký silný zážitek podle mě. Když je člověk takhle plně koncentrovaný do vlastně budování své vědecké pozice, a tím nemyslím jako vnějšně, tím myslím, že opravdu vy jste zjevně chtěl mít znalosti, vědět, rozumět tomu, být prostě in. A když člověk jde tím směrem prostě všemi svými pory, tak aby tu cestu úplně změnil, tak mi neříkejte, že tam fakt, že vám třeba neumřel pacient, nebo že jste nezažil něco na sobě, že tam... Ne, já myslím, že spíš jsem začal já umírat, že to bylo tak pro mě frustrující, to neporozumění. Já si nemyslím, že by tam byl nějaký jeden úder, ale že to byla taková jako kumulace ty frustrace, že dělám všechno nejlíp, jak jsem se naučil. Ty lidi přece by se už měli uzdravit, proč sem furt lezou, proč je jim furt blbě. Tomu rozumím, téhleté frustrace. No a pak jsem teda potkal toho zakladatele psychosomatiky kolegy Šavlíka a ten mi tehdy pověděl, že nemoc prostě vypovídá o tom, jak člověk žije. Jo, že to je informace, že dělá ve svém životě něco špatně. A já jsem začal teda s ním spolupracovat a začal jsem se zajímat nejenom o ty objektivní nálezy, ale i o to, jak žije, jak pracuje, jaký má vztahy původní rodiny, v manželství. V podstatě to není vůbec nic objevného. Já jsem začal fungovat jako normální venkovský doktor. A teď se mi to odevřelo všechno. A já jsem začal opravdu v životech těch pacientů, identifikoval jsem tu chybu, kde dělají. Teď jsem se naučil metodou pokus omylím jednoduše vysvětlit, co dělají blbě. No a když oni to akceptovali a měnili to svoje chování, tak se začali uzdravovat. A bylo to úplně jednoduchý, jenomže v tom systému velké fakultní nemocnice najednou byl obrovský problém. Mně se začali lidi uzdravovat. Jenom na základě toho, že jsem porozuměl jejich nemoci. Oni té nemoci porozuměli a začali se chovat zdravě. Strava, pohyb, vztahy. A no jenom, že v tu chvíli jsem přestal vykazovat odpovídající počet bodů pro zdravotní pojišťovnu. A moje místo bylo z úsporných důvodů zrušeno. Takže to byl ten zlom teda. Tam už pak nebylo zbytí, ale tím pádem nebyl to, vy jste říkal vlastně, že na začátku byla frustrace, ale nebyl to bod zlomu, jak jsem očekával já, jako to je šílená hruza, i co se teď tady hned přihodilo, ale spíš to byl moment heuréka. Páni, teď mi to secvaklo. Jo, tohle je cesta porozumění nemoci, to mě baví, to přináší výsledky, nejen teda mě uspokojení, ale i zdraví těm pacientům. Opravdu ty lidi se začali uzdravovat. A šlo to jednoduše a šlo to často rychle. A šlo to i u nemocí, které v podstatě jsou považované za nevyléčitelné. Jenom tím uvědoměním, změnou způsobu života a vlastně posílením
toho nejcennějšího léku, který existuje, to jsou ty samouzdravné neboli imunitní schopnosti. Jestliže u člověka stimulujete imunitu, a často pouhým slovem, tak on se může uzdravit z nemoci i velice těžký. A není to zázrak. Teď mě prosím opravte, potřebuji exaktní orientaci v situaci člověk versus choroby. Já žiju v nějaké představě, že lidský organismus nebo člověk je neustále pod různými útoky různých virů, bakterií, potvor, nějakých prostě chorob. A jestliže mám v pořádku imunitu, tak mám jakési hradby a prostě přes ty nemoci nepřelezou. A jestliže něco dělám špatně, tak prostě někde z těch hradeb začínám odebírat kamení a tím pádem tam ten virus může dovnitř. Je to tak? Nebo to je jednoznačně, jinak? Podívejte se, to je exaktní vědecký obor. Jmenuje se psychoimunologie, který dokládá těsné spojení stavu psychiky a kvality imunitního systému. V podstatě se dá povědět, jestliže je člověk v pohodě, spokojený, uvolněný, vyrovnaný. Já se spokojeně uvolním, vyrovnám. Tak má dobrou imunitu. A vzdoruje pochopitelně lépe nebo velmi teda kvalitně vzdoruje všem možným teda ať už virovým nebo bakteriálním infekcím. No ale jestliže je ve stresu, v úzkosti, v depresi, no tak má imunitu oslabenou a pak jakékoliv onemocnění, jakékoliv, nejen virové, bakteriální, ale má mnohem dramatičtější nebo dokonce fatální průběh. No tak si vemte, co se teď děje u nás. Už rok jsou lidi vystaveni brutálnímu stresu. Brutálnímu. Od rána do večera 10 000 nakažených. Budou mrtvoly, mrazáky, nestačí rakve. Pustíte nejvíc se nakažených cokoliv. Za poslední 4 dny v druhém týdnu v měsíci. Ty hitparády, jak se skládají. Ale tohle má zničující vliv na imunitu té celé populace, když to na vás takhle valej z televize, z rozhlasu, z novin, no tak není divu, že ti lidé už stůňou těžce na ten virus. Protože ta imunita za ten rok dostal ale tak na frak, že není divu, že teď jsou plné jednotky intenzivní péče. Protože opravdu se tady systematicky pracuje na devastaci obrany schopnosti a zdraví celé populace. Ještě potřebuji jednu věc. Je to prosím tak, že to tělo naše je neustále pod nějakým útokem nějakého viru, že se prostě pořád každodenně setkáváme s různými viry a ta imunita je ta, která zabrání tomu, abychom onemocněli a když ji prostě nebudu mít v pořádku, tak velmi rychle tak jako tak něco chytím? Viry jsou všude. Bakterie jsou všude v nás, okolo nás, tady na co šáhnete. Ale oni nám neškodí, pokud ta imunita je kvalitní. Ale ve chvíli, kdy tu imunitu cokoliv oslabuje, a nejčastěji stres, no tak mají prostor pro to, aby vyvolali nějakou tedy odezvu v podobě nemoci. Takže ale vlastně ta moje medicína je založená na tom, že já radím lidem, co mají dělat pro to, aby byli zdraví. Jo. Takže přijdeš s bolestí zad, no tak jim vysvětlím pohyb, životospráva, ale teďka nastala situace, že veškerá aktivita a možnost lidí starat se aktivně o svoje zdraví byly smeteny. Dneska přijde pacient, bolej ho záda nebo má nějaký psychický problémy, já mu povím, no na ty záda, na to potřebujete prostě plavat. Plavání je výborný na záda. Pane doktore, bazény jsou zavřený. Tak výborná je jóga. Napsali jsme teď knihu Bolesti zad, kolegyně tam má celou kapitolu o józe, tak zkuste jógu. Jógový studie zavřený. Máte dušnost, dechový relaxace, běžte do přírody, dejchejte z plných plic, nesmíme respirátor FFP2, zákaz vycházení. Musíte udržovat kvalitní vztahy, kamarádský, přátelský, zákaz vycházení. Ne kontakt, maximálně 2 osoby s respirátorem. Nesmíte sedět tolik hodin u počítače.
Děti? Ne, no to nejde. Online výuka. Home office musíme. Takže veškeré instrukce, které jsem já do té doby, než teda se spustila ta koronahysterie, tedy, jsem dával pacientům, tak teď ta vláda ten systém prostě znegoval. Dneska je instrukce vlády, seďte doma, nevystrkujte nos a čekejte na vakcínu a testy. Hotovo. To je, do toho se zredukoval celý vlastně systém zdravotnictví, který vrhá veškerou pozornost, investice, ať už finanční, technický nebo personální, na testování zdravých lidí ale. A ten test, a v podstatě už ty kapacity nezbývají na péči o skutečně nemocný. Ano. A zásadní problém je v tom, že ten test. V médiích zase dneska ráno bylo 10 nebo 15 tisíc nakažených. To je lež. To není pravda. Ty lidi nejsou nakažený. Ty jsou pozitivně testovaný. Což není totéž. Pozitivita testu vůbec nevypovídá o tom, že je ten člověk nemocný, nakažený nebo nakažlivý. To vůbec neznamená, že má v těle celistvý virus. Ten člověk může být úplně zdravý, nebo má jenom lehký průběh, nebo si tím prošel, ale je pozitivní. A celý ten systém represí, zákazů, karantén, lockdownu stojí na té pozitivitě. Takže ta pozitivita má mizivou výpovědní hodnotu. Pokud by člověk teda byl pozitivně testován, tak teprve potom by mělo následovat ale důkladné vyšetření jeho doktorem, odběry na protilátky, jestli je opravdu nemocný, nakažlivý, nebezpečný, což se vůbec neděje. Všechno začíná a končí konstatováním pozitivní test, karanténa, zákaz vycházení, izolace, tečka. Já s vámi v mnoha ohledech souhlasím, ale tady si myslím, musíme se dotknout jedné formální věci. Přijde mi, že kapacitně je to nezvládnutelné. Souhlasím s tím, že ta pozitivita nemusí ještě vypovídat o nebezpečnosti té choroby nebo toho nakažení, v jakém stavu člověk může být. Ale kdyby každý, kdo je pozitivně testovaný, měl potom mít teprve na další prohlídku, tak ten zdravotnický systém zatížíme ještě mnohem víc. Co byste doporučil jako nejlepší řešení? Problém je v tom testování. My to konzultujeme se špičkovou viroložkou, vedoucí teda nejprestižnější virologie Státního zdravotního ústavu v Ostravě, paní doktorkou Zelenou, která je z toho zoufalá. Ona pověděla, kdybychom takovýmto extenzivním způsobem testovali takové kvantum populace na obyčejný virus rýmy, obyčejný, který taky zabíjí, tak z toho vyrobíme pandemii do týdne. Tady prostě pokud testovat vůbec, tak lidi, kteří mají potíže, ale pokud se prostě teďka zavelelo zaměstnanci povinně, školáci povinně, jinak vás nepustíme do školy. No tak pochopitelně těch zdravých lidí, kteří jsou pozitivní, protože už si tím prošli a mají protilátky, no tak odchytíte čím dál víc. Tudy cesta nevede, takže to zdravotnictví by se mělo vrátit k svému původnímu poslání. Starat se o nemocný a nedělat pacienty ze zdravých lidí na základě velmi sporného údaje o tom, že jsou pozitivní, který má bez toho kontextu, ta pozitivita má skutečně nulovou výpovědní hodnotu. Bohužel, dneska je to argument v média 15 tisíc nakažených. Hrůza, strašný, přibývají. Počitatelný to je samozřejmě. A jak můžou přibývat? Co ještě budeme zavírat? Teď už v podstatě je všechno zavřené. Fabriky zbývají. Fabriky. To ještě funguje. No tak ještě ty supermarkety. Ale jsou to teda absurdity, že dětské boty si můžete koupit. Dospělý nemůžete. Můžete jet nadspaný metrem tramvají, ale lanovka vás nevyveze v Krkonoších. Jsme táhli bágly na zádech. To nejde. No a tak jsem si lámal hlavu. Kam na to chodějí?
Ne, jak vědí, že tohle, že zrovna jako jsou nebezpečný ty dospělý boty a ty dětský se můžou koupit. Jak to, že je nebezpečný si nechat ostříhat hlavu, ale můžete ostříhat psa. A jak vědí, že to zrovna teď mají zakázat? A jak vyhodnotí, že to funguje? No tak mě to si lámal hlavu. A pak jsem zjistil, že si hlavu lámali teda i matematici, statistici Univerzity Palackého v Olomouci. A oni to teda popsali a zjistili, že český matematik, jakýsi Jan Kulwight v Oxfordu, vymyslel matematický model, do kterého oni něco zakážou, a po několika dnech do toho matematického modelu zadají data, počty nakažených, jo, takový prostě soubor dat, a ono jim z toho vypadne, jestli ten zákaz byl teda účinný. A oni ten model otestovali a simulovali situaci, co by se stalo, že kdyby vláda nařídila všem občanům nosit povinně tričko s nápisem Stop COVID. A po několika dnech, ne, to se nesmějte, ne, to je fakt. Oni to po několika dnech zadali do systému a z toho systému jim vypadlo, ano, toto nařízení bylo účinné. Jo. A pak zkusili, co by se stalo, kdyby všichni nosili červenou čepici. Zadali do systému, ze systému vypadlo, tento zákaz je účinný. Takže takto funguje naše vláda. To je jako Jáchyme hodí ho do stroje. Oni tam prostě naperou nějaký čísla. Ona jim v tom zachrastí a teď jim vyjede, ano, postupujete, zavřete velké fabriky, školy. Pane doktore, já vám musím říct. Kdyby to nebylo k smíchu, tak teda... Je to k pláči, to je. To je k pláči, protože ano. To je realita. Nás skutečně řídějí šílenci, psychopati, jako soudnej, citlivý, zodpovědný člověk by nikdy nevydával takovýhle izolace starých lidí. Přece to, co starý lidi potřebují, je ten kontakt, vidět děti, vnoučata. A než je zavřete někde do domova důchodců a okolo nich ve skafandrech dotýkají se v rukavicích roušky, dezinfekce. No to je smrtící. Tohle to je smrtící. Ale s tím, že existuje COVID, souhlasíte, nebo si myslíte, že to je celý jako báchorka? Ne. COVID existuje, to je opravdu reálný virus, který zabíjí, ale zabíjí ty oslabený. To je pochopitelně každá nemoc má těžký nebo fatální průběh u oslabených. Ale spousta starých nebo seniorů, oni nejsou oslabený. Senior nerovná se. Prostě spousta seniorů je v dobrý kondici, v pohodě. A je pak oslabějí ty zákazy. Takže ten virus existuje, já jsem ho nikdy nespochybňoval. Ale to, co je problém, že nikdy žádný virus, nikdy v historii, nedostal takový mediální náboj. Ano, nikdy. Ono se přímo používá výraz infodemie, který v kontextu vznikl vlastně až teď s covidem. A to je vlastně jakoby mediální dopad té choroby a psychologický aspekt toho, jak vlastně se zjevuje v médiích. A to je něco jiného, než to, co ten koronavirus dělá fyzicky s naším tělem. A to jsou dva ta infodemie je podle mě mnohem, mnohem nebezpečnější a mnohem víc smrtící, než samotný ten virus. Ta média od počátku lidem sdělovala klidné, v klidu, reálné informace a dávala jim rady, jak oni mají tedy svým chováním čelit, jak mají posilovat svoji imunitu, aby tomu viru vzdorovali. No tak nejsme tam, kde jsme? Pardon, já jsem vás přerušil. Ale to se neděje. Tady skutečně, já jsem si myslel ze začátku, že to je prostě neskušenost, že tam všichni jsme byli vyděšení, nevěděli jsme, co se děje, že tyhle ten způsob informování je důsledkem té neskušenosti. Ale to nelze jako ospravedlňovat rok. A to tak není. Totiž
ty média fungují, vlastně máte x přístupů k médiím, jaké mohou být. Jeden z nich je takový ten masarykovský přístup, že úkolem každého novináře je usilovat o pravdivý obraz světa, což se samozřejmě nikdy nemůže podařit, protože jsme limitováni sami sebou. Ale ta vize, ten cíl je ukázat, co se ve světě děje. To funguje minimálně. Nejvíc funguje, obzvlášť v dnešní době, a nejenom u nás, ale po celém světě, ten mediální model, pišme v zásadě cokoliv, pokud to připoutá pozornost. A teď se liší kvalita těch médií od toho, co znamená cokoliv. Nejméně kvalitní média opravdu napíšou jakýkoliv blábol, jestliže to vyvolá prostě konspirační zájem. Kvalitnější média napíší to, nebo natočí to, co upoutá pozornost a v ideálním případě vygeneruje seriál. A samozřejmě už z naší podstaty nejvíc reagujeme na všechno, co je negativní, ohrožující informace. Takže takovou modlou drtivé většiny médií jsou právě ohrožující informace, které v nás mobilizují půd sebezáchovy, my si je koupíme a přečteme. A když do takového kadlubu hodíte něco, jako je ohrožující choroba, tak to se dá vařit fakt jako rok, rok a půl, 10 let, 15 let. To je bramboračka, která může fungovat dlouho. Takže já jako obvinuji spoustu médií, že to není neznalost, že to je naopak velmi vědomá profesionální aktivita, jak tady tu bramboračku nastavovat dál a dál a přisypávat víc a víc mrtvých, abychom pořád v puse cítili nějakou změnu toho, co se k nám dostává. A tím důsledkem je pak ta infodemie teda. Já to vidím úplně stejně. To je opravdu pandemie strachu, šířená médií. Kdyby lidi neměli internet, televizi, rádio, tak není pandemie, prostě není. Je tady nějaká běžná viróza, lidi prostě se nakazejí, zůstali by doma, 14 dní vyleželi. To je základ, že jo? Základ přístupu vlastně k jakémukoliv viru je, když mám projevy té virózy, no tak jsem disciplinovaný, zůstanu doma. Zůstanu prostě doma tak dlouho, než se z toho zotavím. A to jsou přece teď ty příběhy těch lidí, co zůstanou doma a pak umírají na ty velmi komplikované zápaly plic, aby to neohrožilo, když zůstanou doma. No ne, no tak pokud pochopitelně ty projevy jsou závažné, no tak kontaktují svého lékaře a ten rozhodne o eventuální hospitalizaci. Ale primární krok je, když jsem nakažený virem, nebo mám prostě projevy, rýmu, malátnej, no tak zůstanu doma. Jo. Ale kvůli tomu nemusím letět na test a nemusím udávat kontakty. Kde koho. A on zas udává další kontakty, jemu zavřou firmu. A ten stres se šíří opravdu exponenciálním způsobem. A já jsem teda si prošel a měl jsem poměrně teda, myslím si, že docela jako těžký průběh. No. A byl jsem pozitivně testován, nepochybně, mám spolehlivou teda diagnózu. Manželka, bylo to někdy na podzim, udělala vepřo knedlo zélo. Já jsem se na to strašně těšil a tak to jím a povídám, hele, to jsi to nemohla osolit nebo okmínovat. Opět jsem to osolila, okmínovala. No tak vzala cibuli, rozkrojila je, strčila mi ji pod nos, já nic necítil. Tak rozkrojila zázvor, strčila mi ho pod nos, já jsem nic necítil. Bylo to jasný. Zrušil jsem ordinaci, 14 dní jsem ležel. Vyčerpaný, všechno mě bolelo. Já jsem byl schopný ovládat jen dálkový ovladač v televizi. Za 14 dní jsem se zvednul a šel jsem do práce. Bylo to. To je to jako přístup, ale na to není nic objevného. Takhle prostě se lidi chovali donedávna. Než byla vyvolaná teda ta hysterie, která pochopitelně, když si přečtete nebo vidíte v médiích mrtvoly, mrazáky, hroby, bagry, už to prostě nestačí. No tak ty lidi i s těma lehkýma příznakama zaplavějí nemocnice. Ale pak se nakazejí tam, protože tam se dostanou do kontaktu už s těma nakaženýma. Těchto případů je hodně. Já teda, abych v x věcech s váma souhlasím, ale vzhledem k té vyhrocenosti té současné situace si to potřebuji strukturovat. Souhlasíte s tím, že ta choroba tu je a že prostě může mít těžký, komplikovaný průběh, který je třeba medicínsky řešit? Stavíte se proti té infodemii, která prostě vyvolává hrůzu a strach?
a stavíte se proti v zásadě chaotickým opatřením, která nás jenom víc a víc izolují mezi sebou, izolují nás z okolního světa a brání nám přirozeně fungovat tak, jak je člověku vlastní. Chápu to správně. Tak to je. Jo, výborně. Já mám totiž pocit, proč jsem to takhle strukturoval. Když jsem poslouchal rozhovory s vámi, četl jsem články i proti vám, tak já mám pocit, že mnohdy vašim výstupům lidi přisuzují jako globální mantru, která řeší všechno. Mně se nesmírně líbí a přijde mi jako opravdu jako klíčová věc, kterou bychom všichni měli vědět, to, co vy říkáte a to, co šíříte, že prostě každá choroba začíná u nás, u našeho života, u toho, jak pečujeme o své psychické i tělesné zdraví a kondici a spokojenost. A to tím pádem v sobě nese i vztahy, rozumnou práci a tak dál a tak dál. Ale taky mně přijde, že vy u toho vždycky dodáváte, no pozor, ale pak jsou choroby, které už jsou v tak pokročilém stádiu, že na to tahleta informace nestačí a musí nastoupit klasická exaktní medicína. A to mně přijde, že už část lidí neposlouchá a začnou vám říkat, Hnízdil by léčil rakovinu tím, že lidem poradí. No to je strašný. Ne. A to nikdy, vy neděláte. Nikdy, naopak. Ke mně chodí onkologičtí pacienti s tím, pane doktore, já se nechci nechat operovat, nechci ty jedy chemoterapie, radioterapie, já to chci řešit alternativně. Vy jste ten celostní teda známej, tak budu respektovat veškeré vaše teda doporučení, jak tu rakovinu teda léčit alternativně. Takže já pak je přesvědčuji a myslím si, že mnoho úspěšně, aby vůbec nespoléhali na nějakou alternativu, že jejich onemocnění je tak závažné a tak pokročilé, aby okamžitě využili všech možností moderní medicíny. Radioterapie, operace, chemoterapie. A myslím si, že se mi povedlo tedy téme snad možná autority nebo postavení využít, že ti lidé ode mě pak šli na tu onkologii. Mně se velmi líbí vaše věta, kdy říkáte, každá choroba je zpráva o mně. Je to zpráva, kterou získávám já. Mohl byste to prosím vás říct, jak to říkáte, ať to tady neparafrázuji chybně, když tady mám u Kováře, který to může říct sám. Tak ona je to vlastně citace toho mého učitele kolegy Šavlíka. Já ji neustále opakuji, protože ale ať je opakovaná, nic lepšího už to nevymyslím. Nemoc je informace o tom, že člověk dělá ve svém životě nějakou chybu. Informace o tom, jaký je, jakým způsobem a v jakých podmínkách rodinných, partnerských, pracovních, společenských žije. A teď bych zdůraznil to společenských, protože teďka zničující dopad na zdraví lidí má stav to, co se děje v těch médiích, to, co se děje v té společnosti. Když se pustíte Babiše, nebo Kupka, nebo Flégra, nebo tak tam prostě šílenec v respirátoru šíří strach, ten Babiš je v obrovské úzkosti o život, o svůj život. A tenhle ten člověk vede tu zemi. A on tu, ten strach o sebe promítá do těch rozhodnutí do řízení státu. On z vlastního strachu zavírá všechno. No a ti lidé, ale teďka není absolutně naděje. On vám nedá žádnou informaci, tak teď to zavřeme na 3 týdny. Pak to vyhodnotíme a uvidíme, co dá. Totiž ta absence informací je děsivá. Já si připadám jako malé dítě, který ani k dítěti se takhle člověk podle mě nemá chovat, který mu se řekne, tamhle seď a čekej. A já jako malý kluk bych řekl, dobře, a proč mám sedět tady? Můžu sedět tamhle u okna, díval bych se na auta. No, neseď tam! No jo, a ale většina nic. Populace opravdu sedí jak malí děti, vystrašený, protože dostali tu instrukci a teď čekají, co jako bude. A já chci vědět, proč? Ale, proč to takhle má být? A mě teda fascinuje, že ti lidé se neptají. To dítě by se zeptalo už. Tak proč se teda neptáme Babiši? Tak proč nám zakázal chodit do lesa? Nebo proč máme v lese nosit roušku? Proč mám mít roušku, když jedu v autě, ne teda s manželkou, ale třeba s kamarádkou? Proč mám mít 2 roušky? Donedávna stačila, co jsem si ušil, a tvrdili jste mi, že jako to je kvalitní ochrana. Najednou už potřebuju 2, a ne ušitý, ale chirurgický.
A oni na ty otázky neodpovědí, protože oni tu odpověď neznají. Že to tak vypadá? Ne, oni ji neznají. Já se jich na to ptám a oni vám na to neodpovědí. Uh-huh. Argument je, protože jsme to nařídili. No a to neberu. A podívejte se, když se objeví kvalitní odborník a začne mluvit rozumně, jako třeba pan profesor Beran, což je teda epidemiolog světového jména, je na webu ministerstva zdravotnictví zařazen mezi dezinformátory. Uh-huh. Tohle nám sem netahejte. To nám narušuje prostě tu infodémii. Uh-huh. Jo, to do těch médií, to se nehodí. Jarda Dušek si pozval do besedy léčitele Calábka. Jasná věc, ano. Calábek je inženýr, není doktor. A zmínil tam, že proti covidu pomáhá lék Antabus, což je lék, který se podává na léčbu alkoholismu. No, vyvolalo to smršť. Ministerstvo zdravotnictví publikovalo obrovský text, kde to teda zkritizovali. A ministerstvo vnitra nařídilo všem serverům, že to musí stáhnout. Teď je to léčitel, proč by jako nemohl? Já nevím, jestli Antabus pomáhá nebo nepomáhá, ale proč by nemohl tenhle ten názor léčitel sdělit? Proč to vyvolalo mě? Mě šokuje ta reakce, že dvě ministerstva vynaložejí obrovský úsilí, aby zlikvidovali, vymazali besedu Jardy Duška s léčitelem Calábkem a označili ho za hybridní hrozbu. Může Antabus škodit, pokud bych si jej začal brát? Tam bych totiž viděl důvod. Kdyby to znamenalo, že začnu-li brát Antabus a on mě pak zabije, tak pak je opravdu nebezpečné ho brát jen tak z plezíru. Ale jestli se brát jakýkoliv lék z plezíru, je nebezpečný. Já nevím, jestli ten Antabus škodí nebo neškodí, jestli nějak pomáhá teda proti tomu koronaviru. Ale mě šokuje, proč by to léčitel, vždyť je to léčitel, je to inženýr. Uhum. Kdyby to řekl doktor, tak prostě on za to tu zodpovědnost má, protože má to medicínské vzdělání. Tak on by pak měl zdůvodňovat, kde teda čerpá ty informace a proč teda on si myslí, ale tohle léčitel přece, tak k němu přistupujeme jako k léčiteli. Tam já zase totiž, já to trošku zobecním, protože fakt neznám přesně dopad Antabusu, ale já si osobně myslím, že právě třeba na internetu by měl existovat jakýsi limit, aby opravdu tam kdokoliv nemohl říkat úplně cokoliv, že takové to spoléhání na to, že člověk přece má zdravý rozum, tak ten Antabus nemůže začít brát, pokud necítí, že mu to pomáhá a podobně. A je mnohem víc ještě vyhrocenějších situací a vyhrocenějších tvrzení, které můžou být úplně scestný. Takže tam někde má být nějaký limit, který řekne, musíte plně nést odpovědnost za to, co říkáte. A jestliže to, co řeknete, může mít nebezpečné důsledky, tak tam má být něco, aspoň třeba červený nápis u toho pozor, neexistuje žádné potvrzení, že to, co tu zní, je pravda, nebo něco tak. Ano, prostě, ale to by se dalo vyřešit tímto způsobem. Proč teda mobilizovat dvě ministerstva a vyřešit to, toto je sdělení léčitele. Jo, berte to jako sdělení léčitele, pokud to budete akceptovat, tak je to vaše prostě zodpovědnost, jak, vaše riziko. Jak se dávalo k vyjádření Donalda Trumpa? Pro toto tvrzení neexistuje žádný důkaz. Ano, a zůstalo ano. A tečka. To jsem v pohodě. Ale to, co jste pověděl, že by tady měla existovat nějaká tedy korekce nebo reflexe těch médií. No jednoznačně, ale korekce toho šíření strachu. To je pravda, ono by to mělo fungovat všemi směry. Ono by jaksi mělo být. To, že čtete, víte, jak sledují takové ty mechanismy, jak se kdo vrací na jaké stránky. Tam by už dneska by tam, bylo, tam měla být běžet. Tyto zprávy médií škodí zdraví. Přesně. A pane Vopičko, to, že jste se po desáté vrátil na tuto stránku, která ukazuje počty nemocných, znamená, že začínáte být sám ohrožen. Dejte si pozor. Podívejte se, pokud člověk úplně zdravý bude rok permanentně bombardován informacemi o nemoci, no tak to začne fungovat, tak on opravdu to podvědomí vědomí začne fungovat, že on onemocní jenom z těch informací.
Uhum. Protože tady je absolutní jako absence zpráv pozitivních. No. Nějaká naděje, vést lidi ke zdraví. Já spoléhám teda, pro mě naději je teda sluníčko. Uhum. Že vyšlo sluníčko, začaly lítat ptáci, jsou sněženky, že lidi prostě pochopějí, že musí jít ven, že opravdu potřebují jít do lesa na vycházku, že potřebují sundat ten respirátor, že jinak opravdu to rozdejchat. A ty zákazy, které jsou naprosto šílený, nosit jako respirátor, když jsem venku, že ty budou platit tak dlouho, dokud je budeme respektovat. No totiž, tady je jedna věc. Já souhlasím s tím, že jistá omezení asi jsou potřeba. Že opravdu jako ta nákaza se šíří rychle a že opravdu na to lze umřít a že se na to umírá víc, než třeba na tu běžnou chřipku. Takže souhlasím, že jistá omezení jsou potřeba, ale musí být vysvětleno proč, na jak dlouho a s jakým cílem. A pak ano, si řeknu, OK, mělo tak to jo. Takovejhle efekt. A nebo to nemělo efekt, bylo to zbytečný. Jinak si připadám, jakože mě baví sledovat zajímavý společenský a zdravotnický pokus, ale nechci být ta bílá myš z toho akvária. Ale bohužel, a teď si připadám, že to tak je. To jsme. A teď už ty zákazy, rozkazy se mění tak rychle, že v podstatě člověk, aby byl neustále upoután u toho internetu, a tam máte každý den a dneska platí. Aktuální stav omezení. Je to taková soutěž a jsou to soutěžní úkoly. Já si myslím, že oni už se předhánějí v tom, kdo vymyslí větší blbost. No. To tady ještě nebylo. Tohle jsme, co sakra, co bychom jim ještě tak zakázali. Tak jedna rouška je málo, tak ať nosej dvě. Víte, co já vám řeknu? Já mám z toho ten úplně hruziplný pocit, a to je, pevně věřím, zcela mylný pocit, že už leckdo z těch lidí, kteří řídí tento stát, jsou příliš zaměstnaní tím, jak ty kšefty rozparcelovat mezi sebe a své kamarády, že jim prostě na to vládnutí nezbývá čas. No co vládnutí? Na to řízení té země. To jsou dvě dost odlišné věci. A tím pádem si to v nějaké své obrazové představě představují tak, jak sedí v zavřeném pokoji a tam si říkají, tyhle prachy půjdou tobě, tyhle mě, ty mě pošleš zpátky tamto. A ten někdo buší na dveře a říká, prosím vás, musíte něco říct těm lidem. Tak jim něco řekněte. Buch, co uděláme dál? A pak zase, fakt to musíte říct vy. A teď ten člověk během toho, co jde jenom z té místnosti k tomu kecpultu před ty novináře, tak jde, kolem něho je ten chuchvalec poradců a on říká, chlapi, co jsme ještě neřekli. Řeknou, nesmí se, já nevím, právě chodit do lesa, dvě roušky. Dobrý, takhle zazní 10 pokynů, on si zapamatuje 2, s těma tam přijde, rychle je řekne a utíká zpátky do té zavřené místnosti, aby dělil dál. Je to hruziplná představa a já už se jí nedokážu zbavit. Pomozte mi. A teď mě to napadlo. Vy jste doktor. Pomozte mi, jak se jí zbavím. Já vám nepomůžu. No a to jsem si mohl myslet. Ne, skutečně my si jediný, kdo vám, mně, ostatním, může pomoct, jsme my sami. Uh-huh. Opravdu, tady nelze očekávat, že přijde z hůry něco osvíceného. To teda to ani náhodou. To nevypadá. Tam opravdu jsou brutální kšefty. Jsou to bezcitný, bezohledný. To jsou zrůdy lidský. Teď přichází ta chvíle. Psychopat. To není nemocný člověk. To není nemoc. To je opravdu vada. Ten člověk nemá fungující mozková centra, která jsou zodpovědná za soucit, svědomí, stud, spolupráci. On to tam nemá. Pravda je, že teda fakt jsou chvíle, kdy si říkám, tohle mu přece už stud nemůže dovolit. To přece jako nejde. No, ne, ale tak on vidí pěkný péro. Tak sakra, no tak péro, to je pěkný. Já jsem si ho chtěl vidět, abych si ho zachránil. Péro, no dobře. Tak prostě tak si ho vemu, že jo. Můžu jít ožralej odhalovat korunovační klenoty. No tak můžu dát amnestii kamarádům, můžu lidi zavřít, můžu jim zakázat. Já můžu. Tak a když můžu, tak musím, tak to udělám. Uh-huh. A teď my se divíme, že se nestydí, uh-huh, jak si to může dovolit. A on se diví, čemu se ty lidi divějí. On to považuje opravdu za normu. On za to ale nemůže. To je skutečně, a proto jsme se s Michalem pustili do ty knížky, protože si myslím, že aby člověk porozuměl tomu chování,
těch našich vůdců, tak musí mít základní znalosti, musí vědět, co to je psychopatie. Těch psychopatů je 7 až 10% v populaci. Ta kniha, na kterou přišla řeč, se jmenuje Všichni jsou psychopati, jenom já jsem letadlo. Autoři Jan Hnízdil, Michal Tříska, a je tady taková jako karikatura. A takže já jsem to bral do ruky s tím, že jsem si říkal, jo, to bude nějaký takový jako legrační povídání, to je hezký, že pan Hnízdil přešel taky k těm zábavnějším věcem, tak jako budu. A mě tuhnul úsměv na rtech a zjistil jsem, že ten obsah je docela exaktní, docela konkrétní, docela přímý. Vy jste prostě udělali společně s panem Třískou psychologický rozbor Zemana, Klause a Babiše. To jste se museli už fakt ale dost naštvat. No, já jsem to jejich chování pozoroval léta a nerozuměl jsem mu. No a pak jsem se začal zajímat tedy o psychopaty, jednak v ordinaci, a protože oni ke mně taky chodějí, jako pacienti. Jako tíhle tři? Ne, jako... No, tak ty zrovna tady nebyli, ale s některými jsem měl tu čest i osobně. Pan Babiš si mě kdysi pozval na osobní schůzku, když vyhledával nějaké tedy známé osoby, které by mohl využít v té svojí mediální kampani. Takže já ne v ordinaci, ale v určitém kontaktu jsem s nimi byl. Ale nebyli mými pacienty. Já bych si nikdy nedovolil tedy někde prezentovat informace o mých pacientech. Ale tady je to opačně. My jsme jejich pacienty. Oni nás zavírají. Oni nám vstupují do životu. Pustíte si televizi, rádio, tam všude prostě Klaus, Babiš, Zeman a generují tu obrovskou negaci. My stůněme z nich. Takže my jsme považovali za nutné. To není diagnóza na dálku. My jsme chtěli slušným, korektním způsobem s Michalem poukázat na jejich chování, na to, z čeho, proč oni se tak chovají. A naprosto v podstatě u všech z nich to vysvětlení je v rodinné patologii. V jejich původní rodině nefungovaly vztahy. Oni nepoznali lásku, cit, soucit. Oni to nepoznali. A oni to neumějí ani dávat, ani přijmout. Což vysvětluje to jejich chování. Oni mají rozbité vlastní partnerské vztahy a děti jsou postižený, mají duševní choroby. To se vleče, to je vlastně takový generační prokletí vztahový. Z patologických vztahů původní rodiny rezultuje patologie, která se přináší na další generace. Ale v současné době i na celou populaci. My jsme vlastně v obklíčení psychopatů. Tady vy jste se nechali inspirovat vlastně podobnými materiály, které vycházely v Americe k osobnosti Donalda Trumpa, kde se lékaři, psychologové pokoušeli nějak postihnout charakteristiku jeho osobnosti. Odkazujete se i na knihu, kterou o Trumpovi napsala jeho neteř? Ano, ano. A která vlastně objasňuje právě rodinné poměry u rodiny Trumpů, dětství Donalda Trumpa a jak se vyvíjel a jak směřoval k tomu, v co dorostl. A řekli jste si, toto by mělo fungovat, nebo toto by se mělo objevit i v České republice. Takhle to je aspoň popsané v úvodu té knihy. Je to tak tedy? Trumpova neteď vlastně, ale to je poprvé, ona je taky psycholog, já nejsem psycholog, ale ona je psycholožka, že všichni ti Woodward a další prostě žurnalisté popisovali chování a důsledky toho chování, ale nepátrali po těch příčinách. Takže až ta jeho neteř, tak ta poprvé byl obrovský tlak, aby ta knížka nevyšla. Ano, ano, ano. Myslím si, že nakonec teda, že už vyšla. Protože ona tam v podstatě šla stejnou cestou jako my s Michalem. S tím, že vysvětluje chování Trumpa na základě patologie vztahů jeho původní rodiny. My děláme to též. To je právě to, když jsem tu knihu bral do ruky a listoval jsem s ní, tak jsem si říkal, páni,
proč se pan Hnízdil pustil jako do politiky, to je divný. A čím víc jsem mi četl, tak tím víc jsem si říkal, ne, to je velmi konzistentní s vaším fungováním. Podobně jako u chorob, vyjdete k příčinám a dokud to jde, dokud ta choroba se nerozvine, tak chcete odstraňovat příčiny, aby u člověka ta choroba prostě ho neopanovala, ať už po tělesné nebo duševní stránce, tak je-li tu problém a vy vnímáte problém v leadershipu naší země, tak neřešíte důsledky, ale hledáte příčiny. A řekl jsem si, ano, tak to mi dává logiku, to je přístup pana doktora Hnízdila patrně ke světu, nejen jako k otázkám léčby si jeho pacientů. A začal jsem to o to zaujatěji číst. A vy jste se pustil do těch příčin opravdu v životě Zemana, Klause a Babiše poměrně z gruntu. Tak nám něco aspoň teda řekněte. Vy jste už nastínil, že tam jsou patologické problémy v rodinách, které vlastně do jisté míry spojují všechny tyhle tři muže. Já vám povím, jak se to vlastně seběhlo, že jsme dali dohromady tu knížku. Je to asi rok. Mi přišel mail, kdy mi jakýsi Michal Tříska posílal psychologický profil Miloše Zemana. Je to psycholog? Ne. Byl to amatérský. To je amatér, to je prostě mladý kluk, dělá někde v pojišťovně v Brně, ale jeho to strašně baví. Strašně mu to pálí. Dokáže si pozbírat informace. A promiňte, tomu je pero, který jste si teda přivlast... Ne, ještě, no. Hrajte si s ním, jenom má světýlko, když se to zbáčkne. Ne, já vám vrátím. Tak děkuji. Mě těší. Je moje. Ano, je vaše. Tak děkuji. No, a já jsem to teď čet, koukal jsem na to, no to je ono, tohle to já prožívám v ordinaci s pacienty, o tomhle píšu mnoho článků o Klausovi Zemanovi, ale tak jsem to jako trousil. A ten Michal to dokázal tak precizně, no žádný profesor psychiatrie, psychologie by tohle nedal dohromady. A on mi to poslal, ať se neptám, proč to posílá právě mě. Ale že si to u něj objednal žurnalista, teda Jaroslav Kmenta, a že pak to teda nějak z toho sešlo. Strašně se mi to líbilo. A já jsem pak měl asi 2 týdny, besedu o psychopatech na Filozofické fakultě. Vyvolalo to obrovský zájem. Já to jenom jazykově upravím. Vy jste na Filozofické fakultě přednášel o psychopatech. Nebyla to přednáška o psychopatech, kteří jsou na Filozofické fakultě. Na to tam je obojí, to je možný. V nádherné místnosti s výhledem na hrad a Strakovou akademii. To bylo pěkné. Měl jste to blízko. Tam to bylo skutečně jak tabule. Stačilo teda, nebylo nutné ukazovat ani, o čem se mluví. Vyvolalo to obrovský zájem. A pak několik teda na nakladatelství mě vyzvalo napsat knihu o psychopatech. Takže jsem kontaktoval toho Michala. My jsme se nikdy neviděli. Pozval jsem ho do Prahy a přijel kluk, dovez pekáč buchet. Opravdu pekáč buchet. Flašku slivovice. A my jsme si tak sedli ve všem. Opravdu naprostá schoda. My jsme se u toho bavili, teď lítali mezi Brnem a Prahou maily. Mně něco napadlo, nějaká pitomost, Michal ji rozvinul. A tímhletím způsobem během půl roku ta knížka vznikla. To je hrozně důležité. Takže toto není moc jako validní vědecký materiál. To je, že se potkali dva pánové a s flaškou slivovice nad pekáčem buchet jako mudrovali a vzniklo to. No pozor, validní, ale to stojí na obrovské spoustě studií odkazů. To už je důležité právě. To není o tom, že bychom opravdu se někde spili tou slivovicí a nacpali se buchet a teď to tam nasázeli. My si nemůžeme dovolit pustit něco, co bychom neobhájili. Tady opravdu riziko nějakých žalob, takže tam máte několik stran, to je postaveno na citacích, autentických, na zdrojích, publikacích. My jsme museli a snažili jsme se, a myslím, že se nám to povedlo, aby to bylo vše doloženo. Ve chvíli, kdy nám to nějak ujelo, ta byla oponentura, já jsem poprosil kamarády, spolužáky, opravdu kapacity,
aby nám udělali oponenturu, aby jsme někde neujeli. A my jsme ty slivovice teda moc nevypili. Ne, toto je velmi důležité, že říkáte, protože když to popíšete, přijel člověk, kterého jsem v životě neviděl, on to je amatér, jeho to baví a nad pekáčem buchet a se slivovicí jsme zjistili, že si rozumíme. To ale základ, to tak, porozumění lidské, to souznění, jako my máme stejný způsob myšlení, stejnou schopnost dávat věci do souvislostí, i jako máme rádi stejné vtipy. Uhum. Teď jsme řešili obálku a já spal, mně by se líbil Štěpán Mareš. A Michal, no Štěpán Mareš, no to by byla pecka. Tak jsem si našel mail na Štěpána Mareše a teď jako jsem spal, no Štěpán Mareš mě pošle do háje, přece ilustrátor takového jména. A tak jsem mu napsal, jestli by teda byl tak laskav a kreslil nám obálku. Štěpán Mareš dojatej. Jak je šťastný, že jako čte moje články a že je mu ctí, kdyby mohl teda nakreslit. Tak si to tak jako opravdu i s tím Štěpánem jsme se seznámili, že si to tak jako všechno bezvadně sedlo. A já teď chci ještě chvilku jít jako do útrob té knihy. Ono to je opravdu vyzdrojované. Já tím, že jsem to četl, tak to vím, ale já jsem chtěl, aby to opravdu od vás zaznělo, protože toto není jako takové jako legrační, zábavné čtení na odpoledne. Ono to opravdu je jako velmi pracně vyskládaný profil těch tří pánů a oni teda všichni tři jsou psychopati, podle vás. Klaus, Zeman, Babiš. To, ať si udělá obrázek, jo, to, ať si ti lidé přečtou. Mají tam všechny informace, jak poznat psychopata, jak se chová. A jsou tam tito dva lidé, kteří si myslím, že mají obrovský díl viny na současném stavu naší společnosti. Ale jako dávat nálepku psychopat, je to popis. To máte naučené ty věty, abyste se dostal do té žaloby, tak přesně někde je třeba se zastavit. Sám o sobě pochybuji. Já pochybuji o svém duševním zdraví a osobnostní integritě. A utěšuji se tím, že kdybych byl psychopat, tak o sobě nepochybuju. To je ale dobrá zpráva. To si, že mě to napadlo hnedka taky. Já si myslím, že o sobě ale pochybuje. Ale úplně bych na to nespoléhal. A to si řekne jindy. Michal totéž. Michal si prošel tedy ve své původní rodině. Opravdu má, on má tu osobní zkušenost. Proto on o tom píše takovýmhle způsobem, protože on se rozhodl to pochopit, vyřešit to ve svém životě, ve své původní rodině i v současných stazích. A tady psychopat, to je v podstatě nešťastný člověk. On nese obrovské břemeno vztahové, ale tady jde o to, jak se k tomu postaví. Jestli to využije tedy nějakým tedy pozitivním způsobem, spousta psychopatů je společensky nesmírně prospěšných. To jsou špičkoví záchranáři, vojáci, členové zásahu, chirurgové. Jo, oni mají tu patologii, tu bezcitnost, zdravost, bezohlednost, ale oni ji dokázali zpracovat ku prospěchu společnosti. No a pak jsou tady ti ostatní, kteří tu patologii teda využívají sebezničujícím a společnost zničujícím způsobem. A nemusím uvádět jména. To stačí si pustit televizi. Jo, tady člověk si to zařadí sám. Víte, co je ještě jeden zajímavý aspekt té knihy? Já jsem ji četl a začal jsem to právě aplikovat i sám na sebe. A říkal jsem si, tyjo, co když se mi to vlastně taky týká, co když já jsem taky takovej. Takže jako sebeanalytický proces začal. A pak začal ještě další proces. A ten se vztahoval ke knize, která se jmenuje Anatomie zla, která vychází z výslechů, z poválečných výslechů zajatých pohlavárů SS a gestapa. A to je prvek toho, že každý diktátor nebo každá problematická historická osobnost byla svým způsobem stvořena tím národem, který jí dal ten prostor a tu pozici.
Takže já jsem pak tu knihu četl a říkal jsem si, co je v nás v Češích takové, že jsme si stvořili svého Zemana, svého Klause a svého Babiše a že se nám nedaří stvořit si aspoň občas dalšího Havla. Si říkám, jestli vlastně to není tím pádem takhle četba pro mě najednou byla odrazem těch tří pánů, byla pro mě odrazem mě samotného a pak v myšlenkách i odrazem celé naší společnosti. Určitě ti lidé jsou v těch funkcích, jsou zrcadlem společnosti. A ta společnost neustále, chováme se jako děti. My neustále... Jako kdo? Jako děti. Jo, děti, pardon. Jo, jako rozumím. Čekáme nějakého tedy starostlivého vůdce, ten se o nás postará. Prostě slíbí nám, nebojte se, nepustím sem imigranty. Vymítím korupci, zbavím virus a my se jim odevzdáme. Uh-huh. Prostě delegujeme na ně naši zodpovědnost, naši vůli a oni už to pak zařídějí. Takže tady jde o to, aby lidé pochopili, že to, kde a jak budeme žít, je jenom na každým z nás. To uzdravení společnosti nemůže přijít ze zhora, ale od každého jednotlivce, že se začne chovat slušně k sobě, k bližním, k životnímu prostředí. Uh-huh. Teďka, jak trpí životní prostředí? Všude dezinfekce, všude jdu tady roušky, odpady, v byle prostě mikroténové rukavice, hromada toxického odpadu. To je zas další, teda si zaděláváme do budoucnosti na obrovský problém. V podstatě to, co je zásadní, ochrana životního prostředí, změna klimatu, nedostatek pitné vody, to teď vůbec neřeší nikdo. Protože teď bojujeme proti koronaviru. Uhum. A já si myslím, že vlastně ta válka je vždycky projev selhání politiků. Uhum. Že oni se jim vlastně ten koronavirus dokonale hodí, aby odklonili pozornost od těch zásadních problémů naší civilizace. Lidi na to teďka musíme prostě, jo? Teďka vedu tu svatou válku, Babiš. A já ji vyhraju. Já ten koronavirus porazím, ať to stojí, co to stojí. On nás radši nechá zastřelit, než by nás nechal nakazit. Mm-hmm. Ale myslím si, že to je globální problém. A je to problém, který je vlastně důsledkem toho, že ta civilizace už takhle dál nemůže fungovat. Když přijde ke mně pacient, já mu povím, podívejte se, ta vaše nemoc, to je informace o tom, že takhle už dál žít nemůžeme. Nemůžete. No a ten stav, nebo to, co se děje ve společnosti, je vlastně informace v množném čísle. Lidé, takhle už dál žít nemůžete. Tímhle extenzivním způsobem musíme víc vyrábět. Musíme víc nakupovat, musíte víc prodávat, musíte mít rychlejší auto, musíte. Ale ta planeta už na to nestačí. Ty energetické zdroje docházejí, dochází ropa, nedostatek pitné vody, klimatické změny. A protože ty politici to řešení nemají, ani ho nehledají, no tak najednou to je pro ně dar z nebes koronavirus. Oni teď můžou ukázat za to všechno. To je koronavirus. Bilionový dluhy. No, většina států má obrovský dluhy. A ta zadluženost stále stoupá. A jakoby se nic neděje. Uh-huh. A takže teďka je možné veškeré ty problémy té civilizace svalit na ten koronavirus. A ono to nějak tu populaci, si myslím, že spousta lidí tohle jako nepřežije. Takže tady další problém je teda přelidnění. Takže vidím dvě možnosti, aby ta civilizace fungovala. Buď to většinová populace, ale zásadním způsobem změní svoje chování. K sobě, k životnímu prostředí. Což se teda bohužel nedá očekávat. Prostě ten vlak jede takovou rychlostí,
že si myslím, že to zastavit nejde. A nebo se ten vlak vykolejí koronavirem. A pak to přežije to tedy. Pak tady zbyde určitá část populace, která dál bude moci žít tím extenzivním způsobem. A ty ostatní, buď to nepřežijou, anebo je zotročíme, prostě a tím projevem zotročení je, že oni budou respektovat ty naše šílené zákazy. Prostě je zlomíme, že když půjdou ven, tak svému respirátor, budeme jim strkat tyčinky do nosu, nechají se testovat, půjdou na tu vakcínu. Pro mě je tohle ne medicínský, teda, nebo medicínsky ospravedlnitelné, ale že to je vlastně projev zotročení těch lidí. Už rezignovali, zlomili jsme je a kdo vystoupí proti tomu systému otrockému, no tak je eliminován. Vystoupil profesor Pirk, dostal zákaz vystupování, hned dostal napomenutí. Profesor Beran už je na webu dezinformátorů. Profesor Žaloudík, senátor, dostal zákaz, už nevystupuje. A vy zákaz máte? Jestli jste ho doteď neměl, tak potom na rozhovoru jako... No já jsem byl, do té doby jsem byl často tedy, jo, o ty moje názory byl zájem. Teďka vůbec. Opravdu nějakým to ujelo, na podzim jsem byl teda pozvaný do CNN Prima News. To byla tedy veselá historka s epidemiologiem Homolky, panem doktorem Stejská, myslím, že se jmenuje. Přišli jsme tam. Já jsem jim ještě, když mě zvali, tak jsem říkal, ano, já se zúčastním, ale roušku si, to mě nikdo nedonutí. Tak oni pověděli, ano, jenom až půjdete k zvrátnici, tak si nějak něco, jako nějaký šátek, ale ve studiu garantujeme, že ji nemusíte mít. Jo, tak jsem říkal, ano, souhlasím. A tak jsem tam šel a před námi tam byl superministr Havlíček a Marian Jurečka. Měli asi půl hodiny a pak jsme nastoupili já tedy s tím epidemiologem a teď nastala situace, že jsme tam seděli s tou Terezií Tománkovou. Ona roušku, epidemiolog roušku, já bez roušky. Teď ta Terezie kouká, no tak co jako budeme dělat? Spal, no nic, já to bylo domluvený, já prostě roušku nenosím, já jsem zdravej, proč bych ji měl? A tak podívala se na toho epidemiologa a ten se zamyslel a povídá, a já myslím, že bychom si ji měli nechat. A pak, no ale možná, jestli jsme od sebe 2 metry, tak bychom si ji mohli sundat. Takže začal opravdu měřit, jestli od té krásné Terezie je 2 metry. A pak povídá, no, to budou 2 metry. Tak víte co, tak si to sundáme. Tak Terezie ožila, ale protože už tam hodinu moderovala, tak měla prostě smazaný make-up, tak zavolala bleskově maskérku a ti znova nalíčí. Takže maskérka, to už byla asi 2 minuty do živého vysílání, tak ji nalíčila. Teď už se to mělo spustit. A ten epidemiolog na poslední chvíli pověděl, víte co, tak si to radši nedáme. Nasadili? Nasadili. Nasadili. Pak, když to skončilo, tak já jsem Terezii objal, podal jí ruku, šel jsem podat tomu kolegovi epidemiologovi ruku a povedal jsem mu, to se nebojte, já jsem jako zdravý. A já se nebyl, já se jdu stejně dezinfikovat hned. A hned, jak jsem mu podal ruku, tak se šel dezinfikovat. No a od tohohle toho vystoupení už teda hnízdil... Persona non grata. Závidím Jardovi teda, že Duškovi, že teda je ta hybridní hrozba. To je hezký, že? Už jsem ho trumfnul, já mám tamhle zlatý, teda
zlatý bludnej balvan Sisyfa. Jarda mi ho záviděl, on dostal jenom stříbrnej, ale teď mě teda zase skočil s hybridní hrozbou. No. Tak to uvidíte, kam to dostane. Pane Hnízdíle, já ve všech vystoupeních vás vidím jako usměvavýho člověka, ty jste se taky zasmál, ale to, co jste říkal, to mě moc úplně optimisticky nezní. Vy se fakt už koukáte k té budoucnosti, že to prostě ten vlak vykolejí, že prostě je to v pytli? Jeden můj kamarád mě označil za věčně depresivního šiřitele dobré nálady, což si myslím, že vystihuje, a ke mně vlastně pacienti přicházejí, oni ode mě čekají tu naději, jo, že opravdu teda budou zdraví a že ta společnost se uzdraví, ale otázka je, kde já mám brát tu naději teda taky, oni ty rezervy teda docházejí i mně, takže já teď spoléhám, že jaro, že skutečně to by nám mohlo pomoct. To je to světlo, to slunce vlastně má obrovskou sílu. Ono i UV záření zabíjí. Že je silnější než ty šílený zákazy a represe těch psychopatů. Že lidé, doufám teda, že pochopějí, že pro jejich zdraví je zásadně důležitý, aby šli ven na to slunce, aby sundali ty respirátory, aby se setkávali. To největší zvěrstvo je rozbití těch sociálních kontaktů. Jo, všechno ostatní by se dalo ještě tedy pominout. Ale to, že lidi, a to je zase zásada, jak ovládnout lidi, prostě vlci, predátor, on musí to stádo rozehnat. A jde po těch slabých kusech a ty zardousí. Ale podstata je v tom ty lidi izolovat. Nesmíte se potkávat. Nesmíte. Prostě starý lidi, to byste je zabili. A to je argument, jo? Vnoučata nemůžou za dědečkem, babičkou, protože by je zabili tím virem. A tímhletím mechanismem oni dosáhli toho, ale to, co je fascinující, jak jim to šlo rychle. Za necelý rok v podstatě ty lidi totálně demotivovali, zmanipulovali, vymyli jim mozky, že žijou sebezničujícím, sebedestruktivním způsobem. Za pár měsíců a posloužil k tomu čistý strach. Tak já jsem si myslel, že z vás na závěr vyrazí nějaký optimistický poselství. Ale teď sluníčko, výzva je optimistická. Ne. Lidi, vemte rozum, obyčejný rozum, chovejte se zdravým způsobem, nenechte se donutit, teď to dítě to musí vidět. Prosté dítě musí vidět, že to, co nám teda nařízujou, je naprosto šílený. A pokud to budeme respektovat, no tak budeme dál žít v šílené zemi šíleným způsobem. A tady už je čas na pokojnou, ale ráznou občanskou neposlušnost. To je pěkný. Já to nebudu poslouchat. Já celý život jsem zasvětil medicíně, zdravému způsobu života a teď to prostě nesmetu ze stolu, protože mi to nějaký psychopat, o kterým vím, že je to psychopat, že mi to nařídil. Já bych si nemohl vážit sám sebe, abych teď tady s váma seděl v respirátoru. Proč? Teď já jsem zdravej, vy jste zdravej. No to bychom byli sami proti sobě, teď bychom byli za úplný voli. Vy jste revolucionář. Ale vůbec ne. Revoluce neznamená, že vzýváte násilí. Revoluce je, že se opřete o něco, co vás posouvá dopředu. Vy jste revolucionář v přístupu k chorobám.
A podle mě to je velmi léčivý přístup k tomu, jak má člověk přemýšlet o svém životě a jak má přemýšlet o chorobách, které k němu přicházejí, ne které už jsou v něm hluboce rozvinuté. A podle mě jste docela revolucionář v tom, jak nám všem říkáte, začněte o těch svých šéfech, o té vládnoucí elitě přemýšlet taky trošku jinak, než jenom, že to musíme poslouchat. Začněte o svém životě přemýšlet taky trošku jinak, než jenom, že co nám kdo nakáže, to, že musíme dodržovat. To je revoluce, vy jste revolucionář. A to, co jste řekl na závěr, to je výzva. A mně se líbí ta výzva. Já si myslím, že člověk by měl být konzervativní podle toho, jak sám usoudí, ne podle toho, jak mu bude chaoticky nakazováno, že od pondělka do čtvrtka toto, od středy do pátku tohle. Oni si dovolí jenom to, co jim dovolíme. Hmm. Oni zkoušejí, kam až můžou zajít. Jednu roušku zkousli. No tak dvě. No dvě roušky taky. No tak nařídíme pět roušek. Nebo Trump, že jo, vymyslel, že by lidi měli pít dezinfekci. Skutečně tohle pověděl. Takže oni plácnou nějakou pitomost a teď čekají, jak na to lidi budou reagovat. Jo. A pokud ti lidé to akceptují, no tak vymyslej větší pitomost. Tady ty o to jim prostě postavit hráz? Ne, ne, ne. Tohle já si líbit nenechám. Mě nedonutíte, abych si prostě všel do lesa v respirátoru. Mě nedonutíte, abych se nestýkal s kamarády. Ani náhodou. Žádný. Já mám desítky, teď včera mi psala europoslankyně Nicholsonová z Evropského parlamentu, abych se 18. března zúčastnil online konference o psychopatech. Z Evropský parlament. To zajímavý studijní materiál. No tak jo. No tak se mi napsal, že mám desítky pozvání k online besedám, že všechny odmítám. Všechny. Protože já beseduji jenom osobně. Skutečně pro mě je zásadní ten osobní kontakt. A tyhle ty onliny, jak nás přikovali k těm Skypům, no to je v režii psychopatů. Kdybych na to přistoupil, tak já hraju její hru. To oni chtějí. Jo, aby jsme každej tady seděli někde, já si to umím představit, že bych tady seděl u počítače a teď jako s někým ved lidský dialog, s někým, kdo sedí někde v Bruselu, tak se mi napsal, že ochotně se zúčastním, klidně ať mě pozvou do Bruselu, že tam rád poletím, ale že to bude osobní a že to bude bez jakýchkoliv omezení. Žádný roušky, žádný testování, žádný odstupy. Pak ano. Tak mi paní europoslankyně napsala, že jí to líto, ale že to chápe. Já vám děkuju moc za tohle povídání. Já děkuju.